Aleš Opatrný má za sebou první kolo mistrovské soutěže v kategorii jednotlivců. Dva koně, oba s čistým kontem do kola druhého. Tak určitě jsou to oba dva moje nejlepší koně, které mám. Oba dva skákali skvěle a doufám, že i budou tak dál po celý týden. Jak náročný parkour byl připraven? Tak myslím si, že parkour byl hodně dobře postaven, byl i technicky náročný, čas taky hrál trošku svoji roli, postavil dneska tři kombinace a myslím si, že to odhad dobře ve startovním poli, kde bylo okolo 30 koní, bylo 8 čistých, takže si myslím, že Eddie odvěd skvělou práci. Kdybychom stejný stav měli zítra po druhém kole, znamenalo by to, že Aleš Opatrný musí jednoho koně vyřadit z mistrovské soutěže do třetího kola, který by šel? No, to je opravdu těžká otázka. Doufám teda, že budu mít takhle těžké rozhodování zítra, ale zase by mi to usnadnilo, kdyby ten jeden z nich měl chybku, protože jak jsem zmiňoval, oba dva jsou skvělý koně a sám člověk neví, kterýho by si, když zítra budou oba čistý, kterýho bych si vzal do třetího kola. Tak uvidíme, kam se překvapí, každopádně držíme palce. Moc krát děkuju.